Dargov tu otec náš i praded starý býval, z Dargovských hôr na Zemplín rodný sa díval, oral, bránil, sial, trápil sa, aby žil a v zemi tejto na prach čierny znil. Tu matky naše rodili milé deti od dávnych čias, od samých nepamäti, znášali biedu, utrpenie a klam, veriac, že príde sloboda aj k nám, daj veľký Bože nášmu Dargovu, niesť ťažké kríže na cestu novú, žiť verne rodu a večne tebe zaživa len tu, po smrti v nebe. Zahrabaný v kopcích Slovenska Dargov pro začátečníky, východní Slovensko. Země vydatných gulášů, čápů s pochybným vkusem na hnízdění a Dargova? Ano, Dargova. Schovaný mezi zvlněnými kopci je to město, o kterém jste pravděpodobně nikdy neslyšeli, ale zůstaňte se mnou. Nemluvíme tu o rušném nočním životě Bratislavy. Dargov je pro ty, kteří mají rádi nerušenou krajinu, studené pivo a historii servírovanou s přílohou. Věděli jste, že? Založený kdysi dávno, zažil spoustu příchodů a odchodů, ale dost obecností. Pojďme k jádru pudla, k zábavným faktům, k věcem, díky kterým budete hvězdou vašeho příštího online kvízu. Za předpokladu, že tématem jsou neznámá slovenská města, samozřejmě. Protože Dargov, moji přátelé, je plný překvapení. 10 zajímavostí o Dargovu, neuvěříte číslu 7. 1. Dargovův nárok na slávu, památník druhé světové války s tankem, protože nic neříká, nikdy nezapomeň jako kus železa na kopci. 2. Legenda praví, že Dargov založil muž jménem Darg. Kreativní, já vím. 3. Dargov se pyšní větším počtem ovcí na obyvatele než jakékoliv jiné město na Slovensku. Neptejte se mě, jak je počítali. 4. Místní specialitou jsou brinzové halušky, bramborové knedlíky s ovčím sýrem. Viz bod číslo 3. 5. Dargovský každoroční festival oslavuje česnek, upíři pozor. 6. Nejstarším obyvatelem města je želva jménem Miroslav, pamatuje si Darga. 7. Dargov má tajnou podzemní síť tunelů sloužících k uskladnění brambor. Napínavé, já vím. 8. Říká se, že voda z městské studny propůjčuje věčné mládí, ale jen když ji pijete v poledne hlavou dolů. 9. Jediný semafor v Dargovu je rozbitý, trvale svítí zelená. Efektivita nebo anarchie, rozhodněte se sami. 10. Motto města, Dargov, přijďte za historií, zůstaňte kvůli... No, na to přijdete sami. Proč Dargov? Proč ne? Teď si možná říkáte, hele, bramborové tunely a česnekové festivaly? Je tohle vážně vrchol cestovatelských doporučení? A na to říkám, možná. Hele, ne každá destinace musí být vírem michelinských restaurací a adrenalinových ziplin. Někdy se ta nejlepší dobrodružství najdou v neočekávaném, neobvyklém, na místech, kde se můžete toulat po dlážděné ulici a narazit na 200letou pekárnu, která stále používá stejný kvásek. Dargov se možná neobjeví na obálce Lonely Planet, ale nabízí něco mnohem cennějšího, autentičnost. Je to místo, kde uniknete turistickým pastem, nadechnete se čerstvého vzduchu, pokud zrovna není sezóna česnekového festivalu, a zažijete kousek života nedotčeného moderním světem. Takže až příště zatoužíte po dobrodružství, zvažte Dargov. Možná nenajdete luxusní hotely ani Noble restaurace, ale najdete přátelské místní, úchvatnou krajinu a dostatek svérázného kouzla na celý život. Nezapomeňte si zbalit smysl pro humor, otevřenou mysl a možná i mentolové bonbóny. Ten česnekový festival je cítit ještě dlouho. A když náhodou narazíte na želvu Miroslava, pozdravujte ho ode mě. Bude vědět, o co jde.